práškové lakování je opravdu velice rychlý způsob a ekologický způsob lakování. Ověřujeme, jestli ta tloušťka je dostatečná na to, aby ta vlastní barva chránila ten hliníkový materiál před povětrnostními vlivy. A druhý parametr té barvy je vlastně vizuální vzhled. Kdy provádíme opravdu 100% kontrolu každého kusu. Snažíme se, aby ta kvalita byla na top úrovni a myslím si, že opravdu je.